jsme už několikrát vrtali. Taky tady jsou mrchy. Asi s kolmostí si hrát nemusím, co? Ne. Asi stačí na tu komentru, jsou táhle. Já si myslím, že proto bude lepší tahle větší hrubost, jo. Teď se to vezme a normálně se to tam takhle kousne. Srovná se to trochu do kolmosti. Jo. Spíš si myslím, že to bude na tenhle hrubý štěrk. To tam jsou ty půlměsíčky dole. Díknou. Všechno to zkombinoval jemným i hrubým dohromady. Budeme se vychytat jenom tu zrnitost těch kamínků, aby to tam. Tak, aby si sednul. A myslím si, že máme ukotvíno. Jo, teď samozřejmě já jsem ještě nedával pozor na to srovnání. Ale když to zkusíš. A do toho teda... Teď máš možnost srovnat to jak na kolmo takhle a posunout to i po vrtu takhle po bočnici, což je úplně super. Jo. A když se teďka by se vzala pěna s tou hadičkou, respektive připravil by si všechny tyhle mrchy, které by byly zhruba kolmo, a vzal, no vlastně nemusíš, teď jsou ty strojový, které se uzavírají. Vzal bys to tady, strčil bys tam tu hadičku, fouknul bys do toho pěnu, přidělal na to tu síť, která to drží tak, aby to bylo kolmo, než to zaschne, a není tam žádná páka na tohle, jinak ty pěny jsou docela pevný. Na tohle ty udrží strašně moc. Tak mají ukotvíno. Myslím, že to ti takhle tam vydrží i ta pěna jen 10 let? Teď se to dělá na 15, parametr, 20. nebude pršet. Ta pěna, mě s tím udělali parapet, já doufám, že mi ty okna vydrží třeba 30 let. Jo. A na to vytažení si to pojď zkusit vytáhnout. Jo. No mi jasně to nevytáhnu.